Dnešní zápas jsme pojali velice zodpovědně, přece jenom šlo o poslední zápas téhle sezony. My jsme se snažili hrát náš futsal, to znamená na jistotu zezadu, ale i v ofenzivě jsme se snažili být produktivní, jak to šlo. Nakonec to tam napadlo. Vlastně jedno, kdo ty góly dal, hlavně když se daří celému týmu. Já jsem rád, že tenhle zápas, nebo tenhle celý dvojzápas jsme zvládli na 6 bodů, tím jsme se odpoutali v Kostelce a zaslouženě podle mě získali to druhé místo. Jinak celý té sezóně bych řekl, i přes některé slabší zápasy, hodnotil bych to pozitivně asi tak na škále od 1 do 10, 7,5. Myslím si, že určitě máme své rezervy, ale ten náš standard, vyšší standard jsme odvedli, bych řekl. Co se týče cílů do další sezony, tak si myslím, že bychom měli určitě okupovat ty přední pozice, to znamená na bedně. Myslím si, že to druhé místo odpovídá tomu, co jsme tady předváděli a třeba zrovna příští rok, když se budeme dobře scházet, což je základ každého tady futsalového týmu, bychom mohli pomyslet i na ten Mráko tým, který tu kvalitu má, ale my jsme ochotní a schopní se tomu vyrovnat podle mě, když nad tím prostě zamakáme, tak jak se říká, když do toho dáme všechno. Ještě jsem byl požádán, abych vybral hvězdu a zklamání letošní sezony. Hvězdu, je to těžký jakoby někoho vybrat, ať už jsou tady střelci třeba, co dali hodně gólů, nechci konkrétně jmenovat, ale i zodpovědně do obrany, třeba Lukáš Kalnej, ten si myslím, že podával standardně dobrý výkony po celý rok. V bráně byl Radek Toman, který vlastně ty výkony měl taky stabilní a docela nás podržel občas. Potom zklamání týmu, no, nechci na někoho poukazat, protože stáhneme za jeden provaz po celý rok, ale třeba takový Martin Kolman je velice dobrý hráč, ale občas by to chtělo trošku vyhodnotit ty situace líp. A on má velký potenciál, proto ho označuji jakoby zklamání sezóny, protože víme, že od něho se dá čekat o hodně víc a chceme to na tom hřišti vidět. Ale to on si přebere jako konstruktivní kritiku, si myslím, a že se nebude urážet a dál nás bude takhle reprezentovat. Chtěl bych teda ještě dodat, že kdykoliv třeba někdo měl problémy a nemohl nastoupit, takže nás podpořilo vlastně to, že ten kádr náš je velice široký. Kdykoliv jsme se mohli obrátit na hráče typu Marek Stockinger nebo Lukáš Zapletal, který pořád jsou součástí týmu, a i když to moc nenahráli, tak pomáhali dotvářet atmosféru tohoto týmu a vlastně ten duch jejich tady stále s náma je, protože si vlastně každý rok, co sem jezdíme, hlavně užít a o to tady jde. Myslím si, že tím, že ten kádr je poskládaný těch hráčů, tak to je to, co tvoří jádro stále.